Má cvrčka taťka? Kryck. Táta má cvrčka, jo? Má cvrčka? Taky tátu, dej mi sem cvrčka. Dej mi cvrčka do vody. Hepčík. Drž se. Drž se, Adélko, nebo spadneš. To koutek má. Jak se tam cákají. Máte si taky dobrý, ne? Teď tam nedávám, ale už je suchá. A už je suché, už bych chtěl namočit. Jo. Hej, co má babička? Koukej, co má babička. Ham? Hej, Matýsek tam je taky. Matýsku. Jdu. A? Tady někdo kaká. Někdo kaká. Kočko jedna. Jdi ho zaplavat. Ne. Jo. Už byl, už ho Dej tam ho nedá. tam, jdi Teď suché. on z toho má normálně trauma, jak vidí vodu. Aďa taky. Viď Adi. Už tam nedáme, viď? No, podívej se, jaký má trauma Adélka z vody.